samozřejmě mě k tomu vede, že práce, kterou dělám, stříhám, mě baví. A když ještě s ní můžu pomoct této nadaci, tak nad tím nepřemýšlím, prostě do toho jdu. Akorát letošní rok se nám trošičku protáhnul, protože vlastně poprvé stříhám v salonu, u mě na salonu. Loni to bylo a předloni to bylo u vás na stadioně a je to vlastně díky vládním opatřením, která prostě byla, byli jsme zavřené a mohli jsme až teprve se. Co se týká i barvení, střihu, všeho, český se cítí v Moldavské střední a barvení.